Ozdoba. Ozdoba, a mám to zapálit? Ne, nám tady skoří celá ta stěna, ne? Mám dobrý mikrofon, to je docela daleko. Jo, to jsem ještě nezjistila, jak to máš. To ještě když jsem tady, víš, ještě když jsi na tu profickou tu. Co jsi to tam měla za vodku? Jsi ready? Yeah, I'm ready. Okay, so let's begin. Takže a všichni už jsou tohle videa a dneska tady nejsem sama, protože tady za stěnou mám Fílu. Čau. A dneska budeme teda točit video spolu po dlouhý době, kde máme tady mezi náma stěnu a vlastně budeme si pokládat na stůl nějaký kompozice věcí a budeme tomu druhému popisovat, co to je a někdy mu popíšeme to, co tam je a někdy mu popíšeme nějakou lež a ten druhý musí poznat, jestli vlastně říkám pravdu nebo ne. Určitě to pochopíte v tom průběhu, takže myslím, že můžeme jít na to, ne? Takže, mám tady jednu velkou věc. Už popisuješ? Ne. Jo, tak můžeš. Má to v sobě kapalinu, je to žlutý. No. A vlastně ta kapalina je plyn. Co? A zapaluje to věci. No. Takže tam máš nějaký jako žlutý zapalovač? Já ti nevěřím. Jo, je zelený, hustý. Fakt. Takže mám bod. Takže, já tady mám před sebou právě teďka sklenici, ve které je duhový písek a na tom duhovém písku stojí malinký jednorožec. Takže to je to sklenice, ta je určitě bezbarvá, že jo? Mhm. Já ti nevěřím. Tak se podívej. Je to tak. Takže 2-1. Viděl jsi Lasinku, jak tady spí. Viděl, no. Vidíš, ona je úplně naplácla. Tohle je malý číčo. Mám tady takovou dlouhou věc. No. Je to spray, no. Který má modrou barvu, je to nakreslená jedna muška, dva komáři. Ježiš, že si budeš mít v rálu jiný počet těch mušek a komárů. Ne. A je na tom svíčka, která hoří. Hoří, to se z těch zapálit. To svíčku ti nevěřím. Kdybys neřekl, že hoří, tak ti to uvěřím. Právě teďka. Tady mám suvenýr z nějakého místa, kde jsem byla, který vlastně leží na hrníčku od Starbucksu. To asi z pevný látky, že jo, co? Ne, co je, jaký suvenýr z pevný látky? A nevím, plast, nevím. Plast je pevná látka. No. Plast. Jo, jako látka, já myslím, látka jako, že takhle látka, jo, vůbec co? Já ti nevěřím, protože si myslím, že to je opačně. Tak se podívej. Takže, je tady kelímek ze Starbucksu. A je tady suvenýr, ale já jsem v Brightonu nebyla, to mám od Lucka, takže do Brightonu poletím teprve za měsíc a půl. Takže máš bod, protože jsem v Brightonu nebyla. Ej, já jsem to prohrál. Ne. Takže mám tady plastovou flašku, která je, jakoby, tak vezmu malá. A všechno to stojí, jakoby celá ta flaška, stojí na jízdence ze Dvora do Pardubic. Já ti nevěřím, takže... jako počkej, ne, počkej. Kulatou flašku jsem teda nehodla, ale neleží to na jízdence, takže mám bod. 3-1. Teď hlavně nekoukej, jo? Teď nekoukej. Zpívej si něco, prosím tě, ať to... Nebudu si zpívat. Zpívej si, Filo, zpívej si. Začni si zpívat. No, zpívej si. Právě tady mám plyšovýho jednorožce, který má na sobě tvoji kšiltovku. Ten jednorožec drží v ruce hrneček objektivu. A vedle toho jednorožce jsou dva parfémy. Jeden od Justina Biebera a druhý od Lady Gaga. Tak, co myslíš? Já ti nevěřím, protože já si myslím, že tu moji čepici nemá na hlavě. Tak se pojď podívat. Tak máš boďánek, no. Mám boďánek. Zpívej si. Zpívám se písničku, jak tady sedím a čekám na to, až si Fíla sestaví svoji kompozici. A slovo kompozice zní hrozně odborně, ale používáme to v naší umělecké škole, tak se přijdu hustě a už mě to nebaví a nevím, jak dlouho točíme. A mám hlad a těším se na tu bábovku, co moje mamka upekla. Mám tady univerzální plyn pro plnění zapalovačů. No, dobře. Který je žlutý. A i červený. No. Na něm leží moje
kartička zdravotní pojišťovny, ten doplňovač zapalovačů stojí na mý občance. Na jedné straně je 200, na levé straně, na druhý jako je taky 200 a je i 200 vepředu. Takže bys měl sebou tolik peněz, no tak to ti určitě nevěřím. A jsou, jakoby, nejsou složený. Určitě tam jsou nějak rozložený nějaký peníze a nějaký kartičky, ale v nějakým jiném pořadí, než to řek, takže ti nevěřím. Počkej, proč máš 600? Nevím. Takže právě tady teďka mi na stole leží telefon, vedle kterého je obří cupcake. Já ti věřím. Věříš mi? Jo. Takže, sice tady je obří cupcake, ale tohle je krabička od mýho telefonu a ne můj telefon. A dej si je k uchu. Co? Já stejně slyším. To je jedno, tak počkej, já pustím písničku. A poslouchej. Ne, dej mi tam toho Raidera. To mohlo být tak skvělý video, jestli tam toho chybí hodně. Ještě no teď jsem to začala točit, abych řekla sorry lidi, nebude tam konec. Takže chceme vám říct, že jsme právě zjistili, že nám chybí hodně videa, hodně vtipná část videa. Ty se staly prostě jako dekorace nebo co? No proč jsi udělala? V popisku najdete odkaz na Filip YouTube kanál, kam točí jakoby nějaký jako klučičí videa, ale má tam i dvě videa se mnou, takže ty tam můžete najít, určitě společně něco natočíme, takže prostě se tam podívejte, dejte mu subíka a zasmolujte ho komentářem, že chcete se mnou hodně moc videí. Takže já tak. S tím nemám problém, určitě rád s ní natočím videa. Jak to celý opakujem přesně to, co jsme říkali. Jo, hej, ale jo. A budeme se těšit zase někdy příště, mějte se krásně a ahoj! Woo! A teď to budeš vypnout. Ne, ty to jdeš. Ne. Ne.